nás bude. To musíme jít na profesor nějak zpracovat, aby... Si to říkají na koušku. Náš plán trval 4 roky. 4 studentská léta prožitých na gymnáziu ve Vítkově. Snad se to někomu může zdát jako velmi dlouhá doba, ale pro nás to bylo jako 1 týden. Ani jsme se nestačili ohlédnout a je tady den posledního loučení. Za tu dobu jsme poznali nové lidi, vytvořili nová a snad nejkrásnější přátelství našeho života. Poznali jsme nové profesory, dobré i špatné, ale každý z nich v nás zanechal něco svého, co v nás zůstane navždy. Získali jsme nové zkušenosti, poznali nepoznané, o což se teď budeme dělit s těmi mladšími, neskušenými a ještě nezasvěcenými. Byly to dny krušné, když někdo z nás stál u katedry a čekal, až ho osvítí můza. Jak se říká, tonoucí se stébla chytá. A tak jsme se v té divoké bouři snažili chytit záchranný kruh, který nám házeli námořníci z prvních lavic. Kdo uměl plavat, zachránil se. Kdo ne, utopil se. Ale jsou to i krásné chvíle, na které se jen tak nezapomíná. A to množství trapasů zažitých ve škole, na výletech a jiných akcích. Tehdy nám v žilách tuhla krev, ale dnes se tomu rádi zasmějeme. Jen si vzpomeňte na ten úplně první den, kdy se naše třída zaplnila novými studentíčky, když očí šla nejistota a z úst se řinuly otazníky. Co nás to tady vlastně čeká? Okukovali jsme jeden druhého a v hlavách se nám honily myšlenky na to, jaká je asi ta nafintěná holka nebo ten kluk v bílé košili, kterou mu ještě maminka ráno zapínala. Během 4 let se z dětí stávali mladí lidé, kteří se už snad stali dospělými. Studentská léta jsou nejkrásnějším obdobím lidského života. Byli jsme jako jedna velká rodina, nad kterou pevnou ruku a zároveň i něžné pohlazení držel náš tatínek i maminka v jedné osobě, náš profesor Milan Šlajka. Jemu patří náš největší dík za to, že z 30 puberťáků vychoval mladé, inteligentní lidi, plné životní síly a elánu. Jemu jsme svěřovali své školní problémy a když bylo nejhůř, schovávali jsme se za jeho sukni. Snad těch problémů a starostí bylo mnoho, takže se často stalo, že jsme paní zubařku navštívili zcela nepřipravení a kulturní akci jsme platili na poslední chvíli. Ovšem někdy jsme si to zavinili sami, ale i na to si krásně vzpomíná a snad by to byla nudná školní léta. A všechno by šlo přesně podle řádu tak, jak by si to představoval náš pan ředitel, který tajně brousil chodbami a kontroloval všechno, co se kde šustlo. Ale bylo i pár myšek, které mu uklouzly. A tak jsme klouzali až do dneška, kdy nastal konec roku. Když jsme se loučili první 3 roky, věděli jsme, že se zase v září uvidíme. Ale dnes jsme se naposledy sešli jako studenti gymnázia. Po dnešku se každý z nás vydá na svou cestu plnou přání a životních cílů. Skončil plán, ten čas už nikdo nevrátí. Ale ten náš poslední plán teprve začíná a tak schutí do toho. Maturovali jste, některým budeme držet ještě palce, aby se jim to podařilo tady v podzimním termínu. Všem vám ostatním přeji hodně štěstí v osobním životě, abyste dosáhli toho,
prahnete dosáhnout. Chtěl bych tady připít, pozvednout číši na váš budoucí život. Takže ať se vám splní všechny sny. No už skončí. Můžu mít to vypěn. Poboj si češu. Bude víc chodit. Bobo. Ja,